Ano, ano, kdo nás vidí poprvé, ruce nahoru. 1, 2, 3, 90, 60, 90, to je super. A teď závažnější otázka, kdo nás dnes nevidí naposled? 90, 80, 100. Skvělý. Taky vidím tam, díky, díky. Následující píseň je o všech těch věcech, který jste dělali dneska ráno, nebo budete dělat dneska v noci, nebo jste je dlouho nedělali a chtěli byste. Někdo řekl mrdat, aspoň, že to řekl někdo jiný a ne já. Yeah.